Ahoj děcka, zdravím vás ze své vlčí zahrady. Je svátek Božího milosrdenství a já vám chci něco o této úžasné Boží vlastnosti povědět. Určitě jste si všimli, že stojím na pařezu. Když si tu stával mohutný jasan, ale už byl starý a tak se musel pokácat. Říká se, že kam se s tom naklání, tam také nakonec spadne. A v životě to funguje podobně. I my se můžeme naklánět na jednu nebo na druhou stranu. Směrem k Ježíši, nebo také od něj. A Bůh nám dává během života nespočet možností se k němu vrátit. Je to Bůh milosrdný. On sám se takto představuje už ve starém zákoně. Já jsem Bůh milosrdný, velmi laskavý a věrný. A když Bůh něco říká, je to naprostá pravda. A také podle toho dokonale jedná. Je úžasné, že první věc, kterou Ježíš udělal, když přišel mezi své učeníky po zmrtvých stání, bylo, že ustanovil svátost smíření, svatou spověď. O tom jsme slyšeli dnes v evangeliu. Poprvé přijde mezi apoštoly, pozdraví je, uklidní a hned jim řekne: přijměte Ducha Svatého. Komu hříchy odpustíte, tomu jsou odpuštěny. Komu je neodpustíte, tomu odpuštěny nejsou. Pán Ježíš chce, aby všichni mohli být s ním, aby neexistovala v našem srdci žádná překážka, žádný hřích, pro který bychom nemohli být s Ježíšem. Záleží mu na každém člověku i na těch, kteří jsou od něho velmi vzdáleni. A k tomu vám ještě něco dalšího ukážu. Toto je naše mirabelka. Kdybychom ji chtěli pokácet, asi hned uhodnete, na kterou stranu spadne. Ale je tu ještě taková jedna možnost, možnost poslední záchrany. Když uvážeme na strom lano a v tu pravou chvíli za ní zatáhne, může strom spadnout úplně na opačnou stranu. Právě to dokáže Boží milosrdenství. Milosrdenství, které nezná hranice, je připravené nám pomáhat a pomoct zachránit nás i v tu poslední hodinu. Vzpomínáte si na Lotra, který byl ukřižován s Ježíšem po jeho pravici? Jeho život byl jeden velký průšvih. Byl nahnutý na špatnou stranu, ale když umírá, prosí Ježíša, aby mohl být s ním v jeho království. Jakoby se tím chytil Ježíšovi natažené ruky a tak se z něho stal první svatořečen. To samé může udělat Bůh s námi. Vždycky, když řekneme: Ježíši, důvěřuji ti, Ježíši, přijímám tvé milosrdenství do všeho, co jsem udělal špatného, tak se znovu nakloníme na tu správnou stranu, do jeho náruče. Každá svátost smíření je pád do Ježíšovy otevřené náruče. Ano, když tě Bůh stvořil, natáhl k tobě svou ruku a tu ruku už nikdy nedá nazpět. A je to jen na tobě. Natáhneš k němu tu svou,